They blew up the entrance, General. We have casualties. Who? Which entrance? You gotta be kidding me. Nasaan ang mga helicopter? Teka, wag muna. Can you get to our roof? Yes, get to our roof and signal with smoke. We will regroup with Bravo team and start negotiations with the kidnappers. What do we do? Tell me what to do. We go in and get those hostages. They're dead if we don't move now. From this point on, I have control of this. Okay. Switch your radios to 1-4. We listen to this man only. We're going after the hostages. I need two of your best men with us. Ikaw at ikaw. Sumama kayo kamada. We're going left. Take your team to the right. We'll link up inside. Understood? Get moving. Takže vás tu vítám po další odmlce u mikrofonu Masér. Takhle s Warfighterem, Medal of Honor. A nějak, myslím, tady minule jsem skončil, takže v tom budu pokračovat. Ještě chci dodat, že... Dej mi náboje, to... Chci dodat, že udělám dvě mise. Zhruba. Tak dáš ty náboje? No. Paráda. A doufám, že se mi to podaří hodně dobře zahrát, protože a jelikož jsem dlouho nehrál. Takže nevím vůbec, co se bude odehrávat, budu mluvit co nejmíň, jen tam jsem tam, občas. Do prdele, teď došly náboje. Náboje zasraný! Jinak zdravím všechny lidičky ještě jednou, nevím, jestli jsem říkal, že Maser.cz, ale to je jedno. Hra je teda zvláštně hodnocená, což nevím proč. Má sice slabší příběh, ale to vůbec nevadí. Dve se mi tam aspoň neser. O, nažerte si granátu. Dneska to hraju na, jak vidíte, na myši a klávesnici. Mohl bych to zkusit hrát i na tom, na gamepadu. Ale to nevím, jak bych hrál. Už takhle hraju zatím mizerně, musím se rozehrát. Jo jo. No, tady máš tu sušenku. A nebo balonek by to mohl být. To je všechno. Jsem zvědavý, jak se tady s tím poperu. Nemám granáty, jo. No prdele, šita. Nemám. Nevadí. Jak to, že nemám náboje? Teď si dobíjel. Trošku do toho kouřím, takže za chvíli nebudu. Ten se tam aspoň neser. O, do prdele. To ani nevím, odkud to bylo. Dneska to bude takovej jakoby plíživej. Možná teda. Jak to, že si nechcíp? No. Blížící se den. Jinak jsme na hotelu. Minule, kde jsme skončili. Tak se modlím, abych to dobře zahrál.
Zatím se mi nějak extra dobře nedaří. Granáty. Prdele už. Já takhle přebíhám a zdržu. Chci to zahrát co v nejkratší době a nejlíp. Co ty tady děláš? Poslední dobou nějak moc přebíjím. Kde pak byl? Šel si zaplavat do vody. Jinak mám free víkend, což znamená volný víkend od dětí, takže můžu natáčet celý den. Ale uploadovat to budu moc postupně, protože a jelikož nemám tak rychlej upload, už jsem to kolikrát říkal. Tak jdeme nahoru. Aspoň teda myslím. Do prdele. Kde seš? No tak. Dobře. Odkud to ještě lítá? Tamhle je. Možná, že tu budete mít menší lagy ode mě, protože a jelikož... Nechci, dělej dobyto! Ještě tady je jeden schovaný, že jo? Neutečeš, kámo, neutečeš! Nějak zvláštně přebíháš. Vylez! Do prdele už. Auweis, to bolí. Kde jste, šmejdi? Tak to přeskoč, kurva. Stají nějak zakop, kámo. Tady bych se měl schovat. Chtělo by to granát, protože žádnej nemám. Nebo ušel. Nevím, trefil jsem ho do břicha nebo do hrudi a napsalo mi to, že jsem ho trefil do hlavy. Tak mělo by to být čistý, ne? Nebo ještě ne? Tak ještě ne? Kde pak je jeden? Odkáč. No, to se tak nějak povedlo. Ono se to tady dá obejít, to ani nevím. Puste mě k tomu, já to tady vyšiju. Vyšijem tady srdíčko nebo něco. Pardon, jsem trošku nachlazený. Jako vždycky. Takže to... Teď mám zase problémy s tím. Se mi to trošku zaseklo, takže musel jsem odsaď znova přes dveře. A teď ta zábavná mise. Na člunech. Musíme zachránit tady ty, co přežili.
Zvědavě, jak se mi povede. Japončík to dostal. Takže se mě to laglo, tak se občas stane. Tak jdeme střílet. Zvědavý, jestli se vůbec trefím. Jeden zásah. Autíčko umí lítat. Paráda. Tudy to nejde. Jak hezky skáčou, se mi líbí. Doufám, že je mi hodně dobře rozumět, protože můžu normálně mluvit. Což je paráda. Jak jsem říkal, tak děti nemám doma. Ale první večer jsem našlapoval, abych nezbudil děcka. Jste člověk už navyklej na děti. Nesundal jsem ho, jo. Ono to zas tak jednoduchý není tady na člunu. Další dole. Kde pak je kdo? Koukejte tady. A jedem. Tady bydli, takhle máte novodobé stavby. Nemusíte, když potřebujete uklízet, tak nemusíte. Nějaký nový hotel či co. A doporučuji vřele na nějaký to dovolování, hezké dovolené. Když budete chtít zaplavat si, tak není problém, stačí vyskočit z balkónu. Nebo něco podobného, teď je to úplně fuk. Ale chtěl jsem nejspíše říct, že tam bydlejí Romové. Dostali vlastně drahé apartmány s plavoucíma podlahama. Hlavně ty, co bydlejí v nižších patrech. Takže my jsme vystupovali. A do prdele toto. Co to je? Hrozný pískavý zvuk. Cink, cink. Vánoce. Richarde, Richarde. Jsi v pořádku? Budeš teď muset řídit. Jasně, Mortýre. Co to bylo? Já jsem tady nějak usnul. Tady koukejte, dva jsme zachránili, jedou na dovolenou s náma. Vyhlídková jízda. Večko, tak jedem. Doufám, že to zvládnu na poprvý. Rád bych to opakoval. Nesměj se mi ztratit. Je, to je blbě vidět. Zatím se mi ztrácej teda, no. Jak říkám, já už jsem to delší dobu nehrál. Ale to vůbec nevadí, já se do toho sám dostanu, že jo. Opici! Kde máte opici? Já žádnou nevidím. Tady se schováme pod most.
Tyhle střílí líp než já. Skoro. Au. Jaký včely tady. Nebo moskyti. Bych se ani nedivil, když tady je tolik vody. What the fuck? Tamhle. A já je ztrácím, jo. Jedu asi blbě, takže to nejspíš budu opakovat. No teď jedu, co to dá do prdele už. Ne, dobrý. Paráda, ale jen tak tak, vidíte. Rozbili mi stěrací okýnko. Mission complete. Ještě Romové se tady prolítnou s náma. Budou mít vyhlídkovej let ze člunu. Lepší by bylo z balónu. Ale balón nad tím není. Tak jo, tuhle misi bychom měli dokončenou. Krásný záběr. A vrhneme se na další. Tady aspoň myslím. It's a compartmented program. Brand new joint effort between us and Langley. They're calling it Task Force Blackbird. Smrdí ti hlava. Co? Jo, jasně, já to chápu. Jo, teď nás čeká toto. Ano. Easy. A jdem směle do toho. Stoop. Nebo Stoop Day. Jak tak, já nevím. Zhruba tak je to. TF Make. Arabský moře. Takže to bude něco mezi... Dejme tomu... Hezky potichoučku se přiblížíme. Tam nemáme cíl. Tam. Rozumím. Teď to držím, shift, ne? O 18 hodin později, či dříve? A. Aby jsme měli lepší výhled. Sice ne do hlavy, ale dobrý. Možná, že můžete ovládat kulku, ale... Da. Co to bylo? Jogurt. Nechci. Hej, ten flaster na těch dveří. Nějaká divná ponorka. Jsi vyšklebenej. Tak jo, já jdu domů. To zvládnete sami. Good work last week, Vito. Work. Looks like we're onto something solid. Last three. Stay ready. May have a job that's right in Mako's wheelhouse. Roger, Dusty. Gonna be a little longer for the feed. There's some bad weather that side of the marble. Storm's coming. Koukám, že tady je nějaký zarostlej. Pričert. Red light or green light? Green, brother. Always green. It is PETN we're seeing. The kind used in Madrid is of similar composition to more recent attacks that haven't made the news yet.
so the connection is real. And Sandal. Udělá to Randall. Derek, vy máte plánek těch atentátníků a tak. Těch hodných lidí, co rozdávají sušenky. Čekuju e-mail. He's a JV gunrunner who wants to make varsity. Takže JV gunner. He has hands on everything from knockoff AKs and Russian optical devices to cell phones and black market kebabs. Why him? Oddjob's been watching Faraz and it seems he's been busier than usual. Now we're seeing more money. Taky jsem přemýšlel, že bych zkusil přeložit titulky takhle k videu aspoň, ale... Není to nemožný. Jenže dá to hodně práce. Faraz is a target. Možná, že to někdy udělám, pokud se mi bude chtít aspoň jedno zkušební video. A pan Pritchard. Takže teď jsme v Pakistánu. Dáváme si kafíčko v utajení hezky a sledujeme svůj cíl. A chci upozornit na ty, kdo se nedívali na poslední díl prototypu s Alexem a s Jamesem. Tak ať se juknou. Akorát jsem to udělal bez svého zvláštního komentáře, pořád se učím. A jdeme pronásledovat. Konec si je takovej trošku předělaný. Kam utíkáš? Stejnak tě chytím, ne? Pokud mi neutečeš ovšem. No. Jump. Kuku. Ochu, už tě skoro mám. Řekl bych, že ho chytím, ale tohle už jsem nehrál, takže to hraju poprvé, jo. Abyste si nemysleli. Do prdele. Wow, já nechci být tuhej. Tyhle jsem si ho nevšim. Tak znova, no. Ach jo. Takže checkpoint. Restart. Enemy. Jinak naběhnul jsem tam jak blázen a docela to vyšlo až na tohohle, no. Jdem, no. Tak znova. To je všechno? Asi je to všechno. Kde pak je? Jo, já jsem... Já jsem slepej jak tetřev. Toto... Není normální. Odkud střílej? Nikoho nevidím. Kde jste? Se spíš... Ježíš, já mám tuhle devítku, jo. Já chci od vás jednu. Máš bouchačku. No, 11, super. Za chvíli zahodím. No nic, no. Haló, je někdo doma? Potřeboval bych opravit auto. A nažer se. What the fuck? No, já aspoň s tím tak neklepej, já nic nevidím. No. Oh! Jdi do háje.
Ani zbraně mi nenecháte sebrat. Kde seš? What the fuck? Ach jo. Tak jdem do nich. Co nejlépe to jde. Sice se trošku budu schovávat, vykrejvat, což bych asi měl. A ještě že jsem utek. Ty si chcípnu. Do zadečku dostaneš jehličku. Tak. Tohle se mi líbí, to AKčko. Berem nějaký náboje tady kolem. Hopity hop. Máme branej den, je to pro nás skok. Kam to jdem? Kde seš? Máme dobyto? Jo. Stay down. Ty hajzle, ty mě srát nebudeš. Ty seš šmejt. Nažer se, na. Je, seš blbej. Já ještě abych uměl střílet. Říkám, pořád mi to nejde. Nikde nikdo? Nějaký úbohy. Co ty tady na mě koukáš? What the fuck you, co? Kde se couráte, loudalové? Ježiš, oni jsou schovaný za to. Tamhle máme cíl! Jej, já ho zabil. To jsem nevěděl, že se dá zabít. A všechno jednou poprvé, že? Jako i když vám zařve žena v posteli. A to bylo hluboko. A to bylo bylo nízko. What the? Kde seš? A? Mám ještě jeden, vem si. Ty vole, zrovna dojdou. Tam přebíhá jak králík. To bylo dobrý. Takže jo. Wow, ty vole. Ne, granáty nechcem. Kde seš? K jednou bych to chtěl zkusit. Cože, to jsme to zahodili. Kde jste, hoši? Nikoho nevidím. Tak jsem asi slepej. Pořád tady někdo do mě šije, já ho nevidím vůbec. Kde máte ty bombóny? Co mi říkali, že jsou tady někde bombóny? Vůbec ani jednoho nevidím, ty vole. A, tady je. A granát, to snad ne. Hlavně, že oni se tam courají, že jo. Jsem se tady trošku zasek, to se omlouvám. Kde pak je? Nevidím. Jsem slepej, tamhle. Tak si to vezme z téhle strany. Ale tak co je, jste nesmrtelný? Strašně to kope. Tak. Čistý, no, to vidím. Kde je to AKáčko? Tak ho vem. No, jdeme. Jaký náboje by to... Jo, hele, těšák. Beru.
Kolik má? Paráda. Už jsem tě chtěl střílet. Kam zdrháš? Jdeš špatným směrem, víš to? Tam Tesco není, to je na druhou stranu. Haló, slyšíš mě? Neslyšíš. Tak kam mám běžet? Že by sem? Kde pak je? Tady? Je tamhle. S tímhle strašně blbě je to těžký, no. Běhá. Jste. Ani křídla nemají. Wow. Tohle je dobrý, to se mi líbí. Ani to nekope tolik. Takže bysme to měli. Ale náboje do toho nikde tady nejsou. To je v prdeli. Tak hoši, vyčistit jo? Umejt a spát. Do prdele, už zase Gčko. Tak, chcipni. Vystřílím do vás. Kurňa, 19 nábojů. No to víš, že jo. Já budu žrát granát, ne? Takže šup, vem si to. Ježíš, ještě rychleji bys mohl dobíjet. Nepak. Nepak jste. Očekal jsem, že to zvládnu rychlejc, no. A nejsem zpět. Nejsem. Do prdele, už jsem ho zase zabil. Se tam musel nasrat? Nejsem special hráč, jo. Jsem jenom like. Ach jo. Tak znova. Otevřem si vrátka, kde pak jsou ty kuřátka? Jo. Nedělej, už to tam nadspí. A ty co? Kde jste? Ty se tam neser aspoň. No. Ráda. Ještě někde? Měl by být nahoře, ne? A tamhle, pojď, pojď, pojď. Píď, půťa, půťa, půťa. Super. Já budu tady čekat. Jsem zvědavý, odkud to dostanu. Cože? Nic jsem ho nezabil. Ach jo, to jsou faily. No jestli to neudělám, no tak to tady budu muset střihnout, což se mi nechce, že jo. Pojď, pojď. To víš, že jo, do mě střílet nebudeš, nebudeš, nebudeš. Ne, ne, ne. On mi ho sejme. No nevadí. Granát, take down. Jo, mě tam sere.
Ten střílet nebudeš. Dneska mám takovou zvláštní náladu, že mi to asi fakt nejde. Pak, že to nekope, co? Kde se to... Hej, ono to tady jde. Po jednom náboji tak jo. No to je dost. Tak, šup, pryč s tím. Já si zalezu semka. Co to tady je? Schováme se tady hezky za auto. Do prdele, ty vole. Už, svíňací. Nemáte co jiného na práci? Haha, ten to dobře schytal. Radši přebiju. Abu Hasim! Všechno tady hlásím a taky něco spasím. What the fuck, co to je? Cípni. No, ty mě budeš krejt? Nebo tady budeš jenom čumět? Kde máš ty vlasy? Já žádný nevidím. Jo. To je jako všechno. To se nějak změnilo, ne? Paráda. Nebudeš střílet po mně, že ne? No. Cíl dole, sundán. Ještě by to měli být, nebo ne? Kde jste? Odkaď, odkaď. Fuck, fuck to. Hej, já ho sundal? To víš, že jo, žádnej nebude. A hraju dneska hrozně teda, musím se přiznat. To by mělo být. Co pak to tu máme? Oh, do prkenýho hrady. Jauwajs. Hej, co to bylo? Kde máte ty slepice? Tak. Konečně jsem se přes to dostal, ty vole. Co to tady máš, ale těžký, jo? To beru. No, moc v něm není teda. Já jsem zapomněl normálně. Máme utíkat tudy? Jo. APD. Kde jsou krabice s nábojema? Myslím, že tady byly. Někde sebral náboje? Viděl jsem to dobře. No. Přeládujem. Tak co je, jsem se tady bugnul nebo co? Tak jsem myslel. Kam utíkáš? Do Teska? No, 14 nábojů, super. Auweis. Tak jinak hoši.
Co to bylo? Už seš tu, hej? Je škoda, že nemám ten těžký a plně naládovaný. A tady asi nic. Hele, tady je další, to se to tady válí. No, ten má trošku více, no. Kamoši používají těžkou techniku. Co to je? AKčku nechcem. Kde pak? Tak polez. Tak. Tak to by bylo. Teď kam? Jo, sem. Nedělej. Nemusíš na mě mířit, nebo já začnu taky. Hop. Tady někdo určitě bude někde. Je někde taky těžký. Všechno? Třeba bych do toho náboje, nemáte někde hoši. Ej, s tebou se nepočítal, kámo. Jo, někde jsem něco sebral. No, jdeme dál. Ať tak nezdržuju. Ať nezdržuješ, pohni. Já tě chytím. Ne, ne, já nechci babu. Ale jo, tady máš. Mám tě. Před pikolo za pikolo. English, asshole. We know you speak it. Okay, okay. What do you want? PETN. Where do you get it? What? Preacher? Auto muselo bolet. PETN. Where do you get it? It comes from Dubai. Some bank name. Give it to us. Hassan. His name. Pardon za to krknutí. Wow, that narrows it down. An Arab businessman in Dubai. Takže Dubaj někde něco, jo. Arabský biznis v Dubaji. Oh. A to, že ho prostřelili mu hlavu, tak tam nic nemá, jo. To je docela divný. Co, teď budeme utíkat? OK, mortýre. Dostaňte se do budovy na severu. Get moving. Roger, Dusty, just get our job here. Tak co? Ale ty jsi nějaký zmatený, ne? Prdele. No utíkám, co to dá. Zajíček utíkal po lese. Kdo ho tam teďka donese? Tak slez dolů. Překážíš. Co? Kde seš? What the? Oh, zase granát. Kurní. Kde to bylo? Jau! Bazuka? Ne, nedešli náboje. Všechno? Můžem dál? Ne? To je, kde to je? Nevidím nic. Počkej, já si přejdu sem. Třeba někoho uvidíme. Tak co? Všechno? No, zkusit to musím. Nebudu tady stát, přece jenom ne.
Allies. Jo, tamhle je jeden nahoře. Co žiješ, ty vole? Děčko. Tak. Kuku. Všechno? Tak. My bychom měli zhruba, že... Náboje, do čeho? On měl stejnou zbraň? Asi jo. 200, Tak ještě dobliem. O, oh, tady je zase ten těšáček. Tak ho vem. No, ale náboje do něj nejsou, ach jo. Co tady jako Ečko? Joj. Rychle otevřít a jedem pryč. Dělej, za chvíli zavíraj. A já chci stihnout kafe latte. Hurá, do Teska. Já vím, že to vtipný moc není. Tak to vypadá, že jsem dokončil misi. Já se s váma rozloučím, že u mikrofonu vás zbavil Maser.cz, nebo pokoušel se bavit. Dokoukejte teda ukázku. A u dalšího čauves. Bright green. Reporting indicates a major facilitation hub, weapons, training, and a possible PETN cache at the location. Let's get him on comms. Doing it now.